Takže já vás vítám u dalšího videa. Stala se mi docela taková dost nepříjemnost. Asi vidíte, že to tady je trošku jiný. Natáčel jsem vlastně další video, ale mojí chybou, kterou jsem si neskontroloval, tak se mi nenahrál zvuk. Takže to video je úplně celý bez zvuku. Takže jsem si tady 3/4 hodiny plácal plíce úplně zbytečně. Samozřejmě na začátku toho videa jsem děkoval Natálce, která dala první komentář. Pozitivní, takže tímhle jí děkuji. Rady jsem si určitě vzal k srdci, samozřejmě. A chci poděkovat vlastně za to, že to byl super komentář. Děkuju moc. Samozřejmě bych chtěl poděkovat všem lidem, co se na to video dívali, co se budou dívat na další videa, za lajky, co jsou u toho videa, za odběry. Děkuju moc. A přiblížím vám jenom tak v krátkosti, co se tady vlastně stalo, co jsem tady udělal. A zkusím dát nakonec tohohle videa, protože bude kratoučký, tak zkusím dát zrychlený záběr z toho vlastně videa, co jsem natočil. A snad se vám to bude líbit, no. Určitě další díl natočím buď ještě dnes, anebo zítra, brzo, aby vyšlo v odpoledních hodinách ještě. Ale uvidím, jak dlouho se budu prokousávat tímhle videem a dávat to nějakým způsobem dohromady. Takže, jak asi vidíte, tak tady jsme odkopali celou tu skálu. Tady je nějaký ten design, co tady asi tak bude. Tady chci mít nějakou tu farmu zatím, pak možná nějakou automatickou, nebo uvidíme, jak se ještě rozhodnu, jak to tady bude vypadat. Takže tady se toho jako nějak extra moc nestalo, jenom jsme to odkopali, udělali jsme tady nějakou zeď, jak to asi tak bude vypadat, co tam dáme. Tady jsme dali samozřejmě vodu, abych nemusel slizat furt toho žebříku dolů, aby to bylo rychlejší. Tady jsme vykopali první diamanty, co jste viděli v minulém videu, že tady byly. A tamhle jsme našli další, tamhle vidím, že tam asi ještě nějaký jsou, takže k tomu se ještě vrátím. Tady jsme to vlastně celý prošli, vykopali jsme nějaký železo a tak, nahoře jsme to prošli taky nějaký železo, nějaký lapis, redstone. Bylo tam docela dost tady těch hajzlů, i ostatních hajzlů, takže s nima jsme tam chvíli bojovali a samozřejmě jsme zase umřeli, nebo jsem samozřejmě zase umřel, takže to už asi začíná být jako pravidlo každého dílu, že v každém díle prostě umřu, nebo nevím, ale to je asi tak všechno. Takže určitě tam dám ten zrychlený záběr, abyste aspoň něco viděli, co jsem vlastně tady dělal celou tu dobu, abyste měli nějaký pohled na to, jak to tady vlastně celý vzniklo. A děkuji moc. Samozřejmě za první komentář, hned pozitivní, což jsem úplně rád. Samozřejmě za odběry, za lajky, jak už jsem říkal. Děkuji moc a mějte se. Tak zatím čus.